celkově o 5 titulů. 4 z toho jsou Grand Slamové a samozřejmě pouze jeden je ten vítězný Miss Czech Republic pro rok 2022. Chvilka napětí. Samozřejmě jedna z těch dívek vyjde úplně na prázdno, ale tak už to musí být. Pojďme na to, začneme udělovat jednotlivé tituly a jako první předáme titul Miss Intercontinental Czech Republic. Přichází Miss Intercontinental Czech Republic 2021 Veronika Šmídová. Krásný dobrý večer, Veroniko. Krásný večer všem. Tak, všichni jsme v napětí, kdo to bude, takže je to na vás. Takže novou Miss Intercontinental Czech Republic 2022 se stává dívka s číslem 10, Karolína Siruťoková. Miss Intercontinental Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss Intercontinental, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory, roční soukromou výuku anglického jazyka se společností Jipka, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Dívka číslem 10, dnes třetí titul, Karolína Siroťuková, nová Miss Intercontinental Czech Republic pro rok 2022 a váš potlesk pro ní. Čtyři tituly zbývají a společně s nimi samozřejmě čtyři Grand Slamové tituly, ale také pět dívek. Jdeme dál. V tuto chvíli vyhlásíme titul Miss International Czech Republic. Přichází Miss International Czech Republic 2021 Natálie Kočendová. Dobrý večer, Natálie. Krásný večer. Úřadující Miss pro rok 2022, to tady častokrát nevidíme. Tak Natálie, kdo to bude? Novou Miss International Czech Republic 2022 se stává dívka s číslem 3 Adéla Maďaričová. Miss International Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss International, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory. Roční soukromou výuku anglického jazyka se společností Jipka. Pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Dámy a pánové, dívka číslem 3, Adéla Maďaričová, která se v tuto chvíli stává Miss International Czech Republic pro rok 2022. Velký potlesk pro ní. Jdeme dál, ta cennost jednotlivých titulů neustále roste a proto si nyní pojďme představit dívku, která získá titul Miss Grand International Czech Republic. Přivítejme Miss Grand International Czech Republic 2021 Barbora Aglerová. Dobrý večer, Barboro, i vám. Krásný dobrý večer všem. Musím říct, že vám to opravdu sluší a samozřejmě jsme také zvědaví, která z dívek to bude. No to já jsem taky zvědavá, takže se to za okamžik dozvíme. Novou Miss Grand International pro rok 2022 se stává dívka s číslem 6, Mariana Bečková.
Miss Grand Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss Grand International, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory. Roční soukromou výuku anglického jazyka se společností Jipka, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Dámy a pánové, Miss Grand International Czech Republic pro rok 2022, Mariana Bečková. Děkujeme moc a já ještě prozradím, že Mariana si právě tento titul přála. Ona říká, kdybych měla něco vyhrát, tak Miss Grand International, tak volala správně tam nahoru a dokázala to, takže gratulujeme. No ale pořád jsou ještě ve hře dva tituly, ale také tři dívky. A v tuto chvíli přichází speciální host z Namíbie, aby předala cenu Miss Supranational Czech Republic. Dámy a pánové, velký potlesk pro Miss Supranational 2021, Šání Kráb, která přichází v doprovodu Miss Supranational Czech Republic 2021, Angeliky Kostyšin. Dobrý večer. Angeliko, good evening. Dobrý večer. Does it work? There we go. Good evening. Dobrý večer. Do you like this show? Yes. Shanik, yes? Are we ready? Okay. Okay, so let's do it. Miss Supranational Czech Republic is number 9, Kristýna Molareva. Miss Supranational Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss Supranational, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory. Roční soukromou výuku anglického jazyka se společností Jipka, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Dámy a pánové, dívka číslem 9, Kristýna Malířová, která se právě stala Miss Supranational Czech Republic pro rok 2022. Jo, samozřejmě rozdali jsme spoustu radosti, ale zůstávají poslední dvě dívky a pouze jedna z nich odejde s titulem Miss Czech Republic pro rok 2022 a jedna z nich odejde zákonitě zklamána, ale tak už to je. Pojďme tedy na to, jdeme předat titul Miss Czech Republic 2022. Dámy a pánové, přivítejme opět zakladatelku a prezidentku Miss Czech Republic, paní Taťánu Makarenko. Přichází Miss World 2006, Taťána Kuchazová. Přivítejme naposled ještě několik minut úřadující královnu Miss Czech Republic, Karolínu Kopíncovou. Tak, teď je tu opravdu hodně krásy, to je potřeba říct. Karolína už mluvila, Taťána Makarenko samozřejmě už také, takže to zbývá ještě teď na vás. Taťána Kuchařová. Dobrý večer. Miss World 2006. Jaké jsou ty vzpomínky a jaké bylo to králování a jak se vám líbil dnešní večer? To už je historie. Já na to vzpomínám strašně ráda, protože člověk tehdy byl odvážný v těch 18 letech a myslím, že se toho podařilo víc, než jsem vůbec kdy doufala. Takže jsem spokojená. A byl to nádherný večer, úžasná show, moc blahopřeju. Děkujeme. Samozřejmě, jak za slova vzpomínání, tak za slova chvály. No a dámy, v tuto chvíli nadešel ten moment, kdy ty, Karolíno, se vzdáš své vlády a
Taťána Makarenko nám prozradí, která dívka se stane Miss Czech Republic pro rok 2022. Miss Czech Republic 2022 se stává dívka s číslem 4, Kristýna Pišková. Miss Czech Republic získává postup na nejstarší světovou soutěž krásy Miss World, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Roční bezplatné užívání bytu v luxusním komplexu Luca Living Prague od společnosti Elite Bath & Kitchen. Roční bezplatné užívání automobilu Mercedes-Benz nové třídy A ve sportovní úpravě AMG od společnosti Auta Super. Výběr hodinek dle vlastního výběru od společnosti Festina, tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory, roční soukromou výuku anglického jazyka se společností Jipka, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Tak dámy a pánové, ještě jednou Miss Czech Republic pro rok 2022, Kristýna Pišková! Dámy, já vám moc krát děkuji za to, že jste předali titul Kristýně a samozřejmě tady už se rozjíždí velká show, ale my ještě předáme ty tři hlavní ceny. Předávání šeků. Za společnost Elite Bath & Kitchen věnuje vítězce roční bezplatné užívání bytu v luxusním komplexu Luca Living Prague. Šek předá Lukáš Školout, generální ředitel pro Českou a Slovenskou republiku. Dobrý večer, Lukáši. Děkujeme moc, to byl Lukáš Školout. Společnost Auta Super věnuje vítězce bezplatné užívání automobilu Mercedes-Benz nové třídy A ve sportovní úpravě AMG. Šek předá Petr Suchánek, majitel společnosti Auta Super. Kristýno, musíš to udržet, protože přichází ještě jeden šek a to je šek na hodinky Festina od českého distributora a šek předá brand manažer Imrich Masliš. Sem ještě vmáčkne. Děkujeme moc. Děkujeme moc, Imriku. Dámy a pánové, známe letošní vítězky Miss Czech Republic pro rok 2022. Toto je ta pětice, která si odnesla ty nejdůležitější tituly, včetně 4 Grand Slamových a především ještě jednou vám představuji Miss Czech Republic roku 2022, Kristýna Pišková! Byl to večer plný krásy, elegance, módy. My vám moc děkujeme za to, že jste byli jeho součástí. Loučíme se s vámi a věříme, že příští rok se opět uvidíme na tomto anebo na jiném místě při Miss Czech Republic roku 2023. Naposledy Miss Czech Republic pro rok 2022 se stává Kristýna Pišková. Krásný večer!